Ahoj, lidé dobří. Tak, když jsem si koupila takovou pěknou formičku na bonbonky, ale mi zase někdo něco dal, já to tam nechci, tak si uděláme čokoládové bonbonky. Čokoládu jsem si udělala 140 gramů omegy, rozehřála, přidala jsem 2 tabulky čokolády na vaření, no a 1 lžíci kakaa. Ty 2 čokolády byly 100 gramový, čili 200 gramů čokolády na vaření. Tady mám omáčníček. To jsem si teď vymyslela, že to zkusím. Tím omáčníčkem plnit ty formičky. Tak uvidíme, jak mi to půjde. Tak jsem si zkusila 1 na nečisto. A myslím si, že by to mohlo jít. No, docela to jde dobře. No, tam to nepatří, tady si dala zase moc. Hele, koukej na to, co děláš, soustřeď se, teta. No. Tak. Bonbonky jsou naplněné, jdeme do lednice, do zítra by mohly krásně zatuhnout. A tady máme naše čokoládové bonbonky. V lednici krásně zatuhly a ze silikonu šly nádherně ven. Podívejte, jak pěkně si drží svůj tvar. No, tak z toho mám radost. Z toho mám radost. Tak lidé dobří, dobrou chuť a veselé Vánoce.